Krásný, dobrý podvečer. Dneska nádherný den, zalitý sluncem, takže předpokládám, že celá řada z vás bude ještě někde, buď to na chalupách nebo venku na procházce a ne tady poslouchat politiku. A docela je to můj rozumím, takže každopádně vítám všechny, kteří se dívají, kteří jsou u svých strojů a ty ostatní, kteří se budou dívat ze záznamu, tak samozřejmě zdravím též, věřím, že si to užijete někdy později večer a teď si ještě skutečně raději užíváte sluníčka a krásného dne, protože je takový první opravdu letní den. Vypadá to, že je všechno v pořádku, že mě vidíte a slyšíte, takže se můžeme pustit do toho dnešního vysílání. Já jsem to vysílání pojmenoval tak, že když nám nepomůže středula, musíme si pomoci sami, protože to je takový hlavní leitmotiv toho dnešního vysílání, kam budu směřovat v podstatě tu hlavní část svého videa. Buď jak buď, ještě předtím, než se pustíme do tohoto hlavního tématu, tak si řekneme zase nějaké ty novinky, aktuality, které tady byly. Nevím, jestli jste si všimli té hezké kauzy, jak vyšel tenhle článek, který vám teď dám do komentářů, že Petr Fiala je nejméně oblíbeným lídrem v Evropě. Vyšlo to na TN.cz. Když na to kliknete na ten článek, tak už vám napíše, že tam, že neexistuje, že je pryč. Tak až se budeme bavit o tom, jestli tady je cenzura nebo není cenzura, nebo jakým způsobem objektivně v podstatě informují média v České republice, tak tohle máte krásnou ukázku. Prostě realita je taková, že nepohodlné zprávy se mažou, nepohodlné a přitom je naprosto zřejmé, že největším dezinformátorem v současné době je prostě česká vláda a Petr Fiala na prvním místě. Byl to on, kdo nám říkal v říjnu, že nebude zvyšovat daně, že nebude sahat na sazbu DPH, že nebude snižovat valorizaci důchodů. To všechno nám přece sliboval on v říjnu 2022. Dnes, když se vymlouvá na to, že v podstatě nemohli v době, kdy dávali sliby v roce 2021 vědět o válce a podobné věci, to jsou všechno jenom výmluvy. On to samé říkal v říjnu 2022, kdy ta situace byla naprosto jasná. Jinými slovy, oni si to prostě nedokázali spočítat, jsou úplně mimo ve všech těch svých výpočtech, propočtech. Pan Stanjura je zoufalý na tom ministerstvu, ten podle mého názoru by nespočítal ani slovní úlohu pro gymnázium, takže na to, aby řídil naše finance. A do toho prostě máme vládu, která se opravdu plácá zleva doprava a neví, co bude dělat. Pan Válek nám řekne, že nedostatek léku brutálně ohrozil životy lidí v České republice. To je článek pana, taky vám ho tady dám, brutálně ohrozil životy lidí v České republice. Tak kdo za to nese odpovědnost? Já myslel, že ministr zdravotnictví. Já myslel, že ministr zdravotnictví má zajistit to, aby tady bylo dostatek léku, protože vy máte na ÚZIS naprosto přesně sepsáno, kolik léků je předepsáno, kolik léků je vybráno, vypotřebováno. A tady někdo prostě zase neudělal svoji práci. Zase prostě si nevšiml, že dochází k zásadnímu navyšování počtu antibiotik. Bavme se o tom, proč, že? Máme ty tečkování, víme. Tak, ale prostě došlo k tomu a někdo na to nezareagoval. Někdo prostě zapomněl dělat svoji práci, pane Válku. A jestliže vy sám řeknete, že výpadek léku brutálně ohrozil životy občanů v České republice, tak musíte ale ten den rezignovat. No tam není žádná jiná subvarianta. Prostě vy v tu chvíli musíte skončit. Vy jste uznal svoje zásadní selhání, dokonce toho, že došlo k ohrožení životů v České republice. Tak o čem se tady v tuhle tu chvíli bavíme? Vždyť je to naprosto jasná záležitost. Myslím si, že už ani nemá cenu se k tomu dál vyjadřovat. Pan Křeček, to je ten poradce, ten mě baví, ten fakt jako nahradil Izera, jo. Ten mě dokonale baví, ten člověk. Po tom, co řekl, že máme nakupovat potraviny do Polska, protože tam je to levnější, a že na velký nákup se to vyplatí už i z Prahy, tak přišel s dalšími radami, které jsou už úplně mimo. Ten člověk prostě se podle mého názoru zbláznil a přišel s tím, prosím vás pěkně, teď nejnověji, že by ministři měli soutěžit mezi sebou, kdo vyhodí víc lidí. Ten člověk podle mě jako vůbec nechápe, co je jako slovo sociální. Podle mě vůbec tomu nerozumí. To je úplně mimo něj, protože prostě jo, on nám dává jednu radu lepší než druhou. Všechno je to úplně šílený ho poslouchat. A já znovu říkám, prostě
poslat lidi na nákup do Polska, to je absolutní zrůdnost. Mohl bych pokračovat poštami, že to, až to přijde. Já myslím, že vůbec nikdo tady ještě netuší, co to bude. Prostě Praha 2, jedna pošta, Praha 3, jedna pošta, Kladno, 70-tisícové město. To budou kolapsy, naprosté kolapsy. Vy si budete vyzvednout jeden dopis a budete tam stát prostě několik hodin. Ty pošty to absolutně nebudou zvládat, to už dneska všichni vědí. Všichni vědí a stejně prostě se to ruší. V Brně se ruší nejtradičnější pošta, v Praze prostě Jindřišská ulice, protože jde zase o ty kšeftíky těch svých kamarádů. Jako vždycky, nikdy nejde o nic jiného. Já už prostě nevím, co lidé ještě potřebují, aby pochopili, že tahle vláda je opravdu naprosto totálně mimo už jakékoliv dimenze. Mimo normálnost, to už nemá vůbec normálností, co dělat. Já ale musím dnes ještě předtím, než se pustíme do toho hlavního tématu, a to je tedy jak dál, tak zdůraznit tu situaci, která se týká té války na Ukrajině, protože se tady zase dochází k určitému vývoji, který se nám ale vůbec nelíbí. Já doufám, že jste měli možnost sledovat tu naši čtvrteční tiskovou konferenci, protože si myslím, že byla hodně povedená. My jsme tam rozebrali tu smlouvu se Spojenými státy americkými poměrně do detailů a jasně jsme ukázali, že to není dohoda o obranné spolupráci, ale že je to dohoda o podmínkách pobytu vojsk Spojených států amerických na území České republiky. Takhle by se ta dohoda měla jmenovat, protože to je přesně to, co obsahuje. Ten název je zavádějící, je matoucí a snaží se samozřejmě odvést pozornost od toho hlavního, tedy, že se prostě sjednávají podmínky pobytu občanů Spojených států na našem území. Je tam několik vytipovaných lokalit, kde ti vojáci by měli mít možnost působit. Je tam možnost v podstatě zřizovat si tady vlastní banky, vlastní vzdělávací instituty, to znamená školy, školky a mnoho a mnoho dalších věcí, kde v podstatě je jasně vidět, že to není prostě nějaký dočasný pobyt na 3 měsíce, jak se nám tady snaží případně velhat paní Černochová. Je to prostě zcela jednoznačně sjednání podmínek pobytu vojsk Spojených států na další dobu. Už jsme to zažili přece. Když už jsme to zažili, copak prostě Česká republika opravdu potřebuje si tu historii zopakovat znovu? Já prostě odmítám tady mít vojska jakékoliv jiné armády, než je armáda česká. Zaprvé je to nedůstojné vůči českým vojákům. Naprosto zásadně. Prostě místo toho, abychom pomáhali raději českým vojákům, tak tady umetáme cestičku pro zahraniční vojáky, kteří tady můžou potom působit. Za druhé je to bezpečnostní riziko vnější, protože prostě v tu chvíli tady máme jaksi celá jednoznačně legitimní cíle, které mohou být jaksi některými mocnostmi vyhledávány a budou na nás zaměřovat daleko větší pozornost. A za třetí je to velké riziko i z hlediska vnitřní bezpečnosti, protože prostě ti vojáci mohou být kdykoliv použiti k tomu, aby řešili i nějakou vnitřní situaci, jakmile tady budou nepokoje, jakmile tady bude jakýkoliv protest zásadnější proti té vládě, tak já jsem prostě přesvědčen, že čeští vojáci nebo čeští policisté by nakonec proti českým občanům nevystoupili, prostě nezasáhli. Já mnoho z nich znám, vím, že prostě mají rozkazy, vím, že samozřejmě jsou tam i excesy, ale drtivá většina z těch vojáků a z těch policistů se na tu situaci dívá úplně stejně jako my. Úplně stejně jako my. A prostě když by opravdu šlo tlustý do tenkýho, jak se říká lidově, tak podle mého názoru oni by prostě nezasáhli. Zatímco Američanům to bude jedno, ti budou prostě plnit rozkazy. A já znovu říkám, že tohle je něco, co za žádnou cenu nechci připustit, nechci tady mít vojska žádného jiného státu. Myslím si, že prostě Česká republika nic takového nepotřebuje a hlavně, že nám to vůbec nic nepřináší. Vůbec nic nám to nepřináší. Paní Černochová, já jsem napsal někde, že je jako Vasil Bilak. Ona je, já se musím omluvit, ona to dotáhla ještě dál. Bilak jenom poslal dopis, Černochová to tam jede podepsat osobně. Prostě nechápu, proč bychom tady měli mít znovu armádu cizí mocnosti. Je to riziko, může se stát cokoliv. Podívejte se, jak se ta situace změnila za poslední prostě 4 roky. Jsem četl vynikající rozhovor, jak ještě před pár lety prostě
se Rusko bavilo s USA o společné spolupráci, o různých projektech, které budou dělat v rámci nějaké kooperace. Umožňovalo Rusko přelety amerických vojsk do amerických letadel do Uzbekistánu a tak dále a tak dále. A podívejte se, kde jsme dneska. Ta situace se může velmi rapidně změnit. Podívejte se na COVID, co se tady stalo. Podívejte se na COVID, co se tady stalo. Co když prostě zase někdo vymyslí nějaké zákazy vycházení nebo něco podobného a prostě k zajištění těch zákazů bude povolána armáda cizího státu. Ti lidé prostě se nebudou, ty vůbec nebudou nic řešit. Ti vůbec nebudou nic řešit, ty budou jenom poslouchat rozkazy. Já tohle prostě odmítám, považuji to za hrubou chybu a jsem za to, abychom udělali všechno pro to, abychom ještě zastavili ratifikaci té dohody. My jsme na té tiskové konferenci sdělovali, že mnoho dohod, které je podepsáno, tak prostě následně nejsou ratifikovány a tím pádem nevstoupí v účinnost. A tohle je něco, o co se musíme pokusit taky, protože já tady prostě nechci mít na 10 let smlouvu o tom, že tady budou působit američtí vojáci a v tu chvíli vždycky mít nějaké riziko, že se něco může vymknout kontrole. Opravdu to odmítám důrazně, jednoznačně. A jestliže má parlament ratifikovat tu úmluvu, nedělejme si iluze, oni to přes tu 108 zase budou chtít protlačit za každou cenu, protože prostě poslanci to jsou hlasovací automaty. Já už to říkám, vládní koalice, proč tam máme 200 lidí, kdy tam stačí, kdy to stejně hlasuje všechno přes 108, tak ať tam dáme roboty a oni to budou mačkat místo těch poslanců, ušetříme spoustu peněz, protože oni absolutně nejednají v souladu se svým slibem. To znamená, že budou ctít ústavu a zákony České republiky. Pokud se dostane do konfliktu ústava a zákony s pokynem jejich stranického sekretariátu, musí si vybrat ústavu a zákony. Musí. Neudělali to v době valorizace důchodů, neudělali to, nebo snížení valorizace důchodů, neudělají to ani teď. Neudělají to. Prostě neudělají to. Protlačí korespondenční volbu, budou se snažit protlačit ratifikaci a prostě my musíme udělat všechno pro to, aby tahle vláda tady už na podzim nebyla. Takhle je to jednoduché. Všechno ostatní, vždycky, když někdo říká mě, podávejte žaloby, nezastavíme to, žalobama trestní moc, nezastavíme to, úplně upřímně, nezastavíme to. Podali jsme jich desítky, není to účinná verze, není to účinná varianta, jak prostě zastavit celou tuhletu šílenost, která se tady děje. Takže opravdu jediné řešení, ať to prostě zní jednoduše, ale ono nic jiného prostě nepomůže a to je opravdu demise Fialovy vlády. Musíme teď napnout všichni síly, pokud opravdu to teď myslí opozice vážně, tak prostě nebude teď útočit jeden na druhého a bude soustředit síly k tomu, aby Fialova vláda padla. Neříkám, že by to měla být nějaká fúze nebo volební spolupráce, teď se nehraje o to, kdo tady bude vládnout, kdo tady vyhraje volby. Teď se hraje o to, abychom odstranili vládu Petra Fialy, která ničí tuhle zem a která prostě je připravena uzavřít, ratifikovat zase tuhletu smlouvu, kterou já považuji opravdu za zásadní bezpečnostní riziko pro Českou republiku. Pojďme prosím pro to udělat maximum. Víte, včera už vyšel, nebo předevčírem vyšel článek, kde už bylo napsáno i na našich mainstreamových médiích, že Spojené státy americké už počítají s variantou takzvaného zamrzlého konfliktu, zamrzlé války. To bylo podobné jako kdysi v Koreji v 50. letech, kde se prostě udělala takhle čára a ta válka vlastně trvala, ale neválčilo se, protože prostě ty země se na sebe neutočili a respektovali, tam to bylo rovnoběžka, tady to bude zřejmě nějaký poledník nebo respektive třeba Dněpr nebo něco podobného, ale prostě realita je taková, že ta válka může trvat mnoho a mnoho let a Spojené státy americké s tím počítají, protože prostě a jednoduše, jak už jsem říkal a citoval George Orwella, válka není vedena proto, aby byla vyhrána, válka je vedena proto, aby byla udržována. Protože je to stroj na peníze, je to obrovský biznis a zároveň je to nástroj, jak ovládat občany v podstatě v každé zemi tady v Evropě. Za všechno může válka, za všechno může Putin. Nemáte lepší výmluvu než prostě válku. Všechno je, za všechno se viní prostě válka. A ta vláda odvádí, má tu berličku, aby odvedla pozornost od vlastní neschopnosti, od toho, že je to její činnost, která prostě ničí tuhle zem, devastuje tuhle zem. Podle všech ekonomických ukazatelů tady prostě vidíme, že Česká republika je momentálně nejhorší ekonomikou v Evropě a ta vláda se pořád jenom vymlouvá na válku.
To znamená, pro ty lidi není jednodušší berličky, jak ovládat občany ve své zemi, než prostě v nich vyvolávat strach a říkat, my musíme, je to naše povinnost, my musíme pomáhat a tak dále a tak dále. Já znovu říkám, když jsem zase viděl ten článek o tom, že Česká republika se ohradila proti tomu, že byl na naší houfnici trámový kříž, jaké ohrazení, prosím vás pěkně, co to je ohrazení, mě je úplně... vůbec nebudu řešit ohrazení v momentě, kdy prostě my dodáme někde nějakou zbraň a ten stát, kterému my darujeme, taky znesvětí tím, že na to dá nacistický symbol trámového kříže, tak prostě v tu chvíli končí spolupráce na dodávání všech těch zbraní. Končí ten den, ten okamžik. Já prostě odmítám, aby na českých zbraních byl trámový kříž. Kriste, pane, kam jsme se to už dostali? Opravdu bude na českých zbraních nacistický symbol a my se jenom ohradíme, no tak to je perfektní, to je, toho zmůžeme. To je jako, napíšeme protestní notu, bezvadně. Prostě něco takového není přípustné, já to odmítám naprosto jednoznačně a znovu říkám, pokud někde na jakékoliv zbraní, které dodá Česká republika, a to je jedno, že to je Ukrajina, kdybychom to dodali do Jemenu, a Jemenci na to namalovali trámový kříž, tak v tu chvíli prostě končí spolupráce s Jemenem. To není vůbec o té konkrétní zemi, to je prostě o tom, že na naše zbraně přece nemůžeme vůbec připustit na vteřinu, že by měly být namalovány nějaké nacistické symboly. Kde to jsme, kam jsme se to dostali, kolik lidí teď v tuhle chvíli se musí obrátit v hrobě, kteří zabili prostě nacisty nebo jejich příbuzné lidice, ležáky. To je všechno v pořádku, najednou tam může být trámový kříž na naší zbrani. To se opravdu nestydíte v tomhletom pokračovat. Ten moment, kdy někdo znesvětí naši zbraň, tak musí ta spolupráce skončit. Nečekat na nic, žádné ohrazení, prostě konec. Konec. To si měli pokolikáte už to vidíme, opravdu budeme pořád tolerovat tu výmluvu, že je to selhání jednotlivce. Vždy to vidíme, tak jenom stačí použít selský rozum. Všichni víme, o co tam jde. Všichni to vidíme, že to není žádné selhání jednotlivce. Že je to prostě systémová věc, systémový problém. A já myslím, že prostě je potřeba, abychom se k tomu postavili férově, rovně a morálně. My jsme Česká republika, my máme s nacismem své zkušenosti a já prostě odmítám, aby na našich zbraních byl trámový kříž. Podívejte se, nás, kteří prostě tady prosazují zájmy České republiky, tak obvinují z toho, že jsme proruští a že prostě jsme nějací náckové. Nás, kteří naopak protestují proti tomu, aby nacistické symboly byly namalovány na houfnicích. Obvinují nás lidé, kteří podporují dodávku zbraní, na které jsou následně malovány nacistické symboly. Tak to už je postavené na hlavu, to je absurdistán. Já něco takového opravdu zásadně odmítám a musím říct, že prostě mě nacismus je zhoubná ideologie, kterou bytostně nesnáším. A myslím si, že prostě znesvěcení jakékoliv české zbraně jakýmkoliv nacistickým symbolem musí automaticky vést k ukončení dodávek jakýkoliv zbraní tomu státu, který to udělal. Tečka. To přece oni to museli vidět. Nezlobte se na mě, ale tohle je naprosto zásadní. Další věc. Viděli jsme konflikt mezi panem Řehkou a paní Černochovou. Já myslím, že Řehka už toho má opravdu plné zuby, že už je na hraně toho, co je schopen snést. Chtělo by se mi věřit, že chtěl rezignovat, protože možná jste zachytili tu zprávu, že vlastně podal rezignaci a Petr Fiala mu to rozmluvil a přemluvil, aby ho pokračoval dál v roli náčelníka generálního štábu. Já jsem velkým kritikem Karla Řehky toho, co říkal, v podstatě protože si myslím, že tady obrovským způsobem strašil a prolomil některé hráze, které neměly být nikdy prolomeny. Prostě řeči o tom, že bychom za určitý okolností mohli být strategickými cíly pro ruské rakety a že by naši lidé měli být připraveni na mobilizaci, protože mobilizace je normální věc, tak to je něco, co je prostě za hranou. Myslím si, že to prostě žádný normální člověk nemůže vyslovit, ale chce se mi věřit, že ta rezignace nebyla jenom výsledkem osobních sporů, ale že třeba je taky proti tomu uzavření smlouvy se Spojenými státy, protože jestli český voják má mít nějakou hrdost
tak by prostě neměl nikdy, nikdy akceptovat uzavření takovéhle smlouvy, protože to je opravdu plivnutí do tváře českým vojákům. To je řečeno, vy to neumíte, my to necháme dělat tady Američanům. A to je prostě něco, co si myslím, že by hrdý český voják v žádném případě neměl dopustit. Těžko říct, co Karla řekl, podání té rezignace vedlo, doufejme, že to byla tahle ta skutečnost a že si zachoval svoji hrdost českého vojáka, protože my jsme měli vynikající hrdé vojáky. Já znovu říkám, je velkou ostudou, já jsem to zmiňoval už to 8. května, že prostě v českých školách vůbec nejsou zmiňováni čeští legionáři, ať už angličtí nebo ruští, že není vůbec zmiňován český odboj, že jména jako Bohumil Boček jsou prostě zapomenuta, kdy to byli lidé, kteří tady se udělali obrovskou práci, obrovskou službu pro tuhle vlast, dali v podstatě na oltář nejvyšší oběť, kterou mohli dát. A pojďte dneska, zeptejte se jakéhokoliv českého studenta, českého gymnázia a zeptejte se ho na jméno jednoho českého legionáře nebo odbojáře. Nedá to dohromady. Tohle je něco, co je obrovský dluh vůči našim předkům, vůči lidem, kteří tady prostě obětovali svůj život za to, aby Česká republika mohla existovat dál. Obrovský dluh. Je hanbou, že tohle nevyučujeme na školách, je hanbou, že naši studenti se tahle jména neučí, protože tohle je historie, na kterou je pyšný a hrdý každý národ v Evropě. Já znovu říkám, já jsem byl v té Francii, tam zmiňují pouze a jenom francouzské legionáře Charlesa de Gaulle a jeho spolupracovníky, kteří prostě se nevzdali a i v době, kdy Francie vypadala, že vlastně navždycky skončila, kde byl už jenom ten vyšistický loutkový režim a celá Francie byla obsazená, vypadalo to, že možná zanikne natrvalo, ale že zcela jistě na dlouhou dobu ztratí svoji samostatnost, tak to byl prostě de Gaulle a jeho spolupracovníci, kteří udrželi tu naději a tu víru v to, že Francie nepadne. A my jsme tady měli podobné hrdiny a my k ním vůbec nevzlížíme a pořád jenom se snažíme přimknout tu k Rusku, tu k nějakým zase americkým vojákům, tu k Bruselu a podobně. Prosím vás pěkně, jestli chceme být opravdu hrdý, suverénní národ, pojďme svojí cestou. Pojďme neustále nepapouškovat a nepoklonkovat nějakým cizím velmocem, který budou znát Petna, budou znát Eisenhowera, někteří budou znát i Koněva, ale české legionáře, české odbojáře nebude znát téměř nikdo. Je to ostuda České republiky, opravdu. Musíme to změnit a tohle musí zpátky do osnov našich kol, protože jestli něco ti studenti mají vědět z historie, tak je to tohleto. Je to důležitější, než aby řešili, kdy byl Egypt, kdy byla Perzie, kdy byla řecká antika a Řím a Cezar a všechno možné. Ano, to jsou samozřejmě všechno důležité věci a člověk, který má mít nějaký základní rozhled, tak by je měl znát, ale na prvním místě musíme znát vlastní historii a mít úctu k lidem, kteří položili život za to, aby Česká republika tady vůbec mohla existovat v dnešní době. To je velmi důležité. Já doufám, že Karel Řehka navázal na tuhle tradici. Nevím, znova říkám, je to jenom moje spekulace, ale pevně doufám, že to nebyly jenom osobní rozpory s paní Černochovou, i když to si taky dovedu představit, protože s ní to vydržet, to musí být peklo. Jestli to vydržel rok, tak je borec, protože já bych to nevydržel ani 5 minut, to vám teď tady jako můžu odpřísáhnout, že to bych nedal, to bych fakt nedal. Jsou věci, které člověk zvládne, a třeba jako pálení nějakými jaksi žavými předměty, jo, to se dá vydržet, ale 5 minut v kanceláři s paní Černochovou, to je za hranou vše. Ale pojďme, dámy a pánové, k tomu podstatnému, co dneska máme, a to je to, jakým způsobem vyrazíme dál, protože je opravdu nezbytné, abychom dosáhli té změny. Čas hraje proti nám, je to zřejmé, je to jasné, potřebujeme dosáhnout té změny co nejrychleji. Odbory vyhlásili stávkovou pohotovost na jednu stranu dobře, protože legitimizovali to, co my jsme tady říkali už rok. My jsme to jenom viděli dřív než oni. A já jsem vždycky říkal, když někdo tady pořád řeší, že to má souvislost s Ruskem Ukrajinou, tak ještě jednou a naprosto jasně. Ať to všichni, prosím vás pěkně, novináři, kteří posloucháte tohle vysílání, tak si to poslechněte naprosto jednoznačně a jasně, protože vám to teď a tady říkám. My bychom na těch náměstích toho 11. března a 16. dubna stáli, i kdyby žádná válka nebyla. Za situace, kdyby
nedošlo k tomu vojenskému konfliktu na Ukrajině, my bychom tam stáli stejně, protože jsme protestovali proti téhle vládě. Nebyli jsme tam kvůli té válce, byli jsme tam kvůli České republice, kvůli devastaci téhle země ze strany české vlády. Ten balíček je jenom třešničkou na dortu, který potvrzuje tu celou zoufalost působení naší vlády Petra Fialy. My jsme to jenom viděli dřív než ty odboráři, že jsou neschopní, že na to nemají, že tuhle zem prostě ničí a že to neskončí dobře. Oni jedou ve sportáku rychlostí 250 km za hodinu proti betonové zdi a pan Fiala nám říká, nebojte se, už je to dobrý, už jsme to zvládli. Nezvládli nic, tahle země je opravdu na obrovském sešupu dolů. A pokud to nezastavíme, tak to tady prostě a jednoduše nedopadne dobře. To je naprosto jednoznačný fakt, který už vidí všichni. Takže to, že vyhlásili tu stávkovou pohotovost, zaplať pánbu za to, protože vlastně legitimizovali to, že jsme měli celou dobu pravdu. Že jsme celou dobu měli pravdu, protože my jsme de facto nechtěli nic jiného, než chtějí dneska oni. Důstojný život pro občany České republiky. Tahle vláda ničí důchodce, rodiny s dětmi, státní zaměstnance, soukromý sektor, mladé lidi. Ta ničí úplně všechno. Tady už není segment, který by ta vláda aspoň nějakým způsobem se snažila nějak jaksi hýčkat. Když byli vinaři, no vinaři ty jsou dneska nešťastní, protože vědí, že se to všechno otočí proti ním a že to, že vyhráli teď na nějakou dobu, vůbec neznamená, že vyhráli definitivně, protože samozřejmě ten tlak bude obrovský. To je taková ta situace, všichni jsme byli potrestáni, jenom oni ne. Takže namísto toho, aby my jsme protestovali proti té vládě, která potrestala všechny, tak se tady budou rojit skupiny, které budou říkat, tak ať to vinaři mají taky. Tak ať to vinaři, když to dali nám, tak ať to vinaři mají taky. To je, chápete tu hloupost toho přístupu, místo toho, abychom dokázali dotlačit tu vládu k demisi, tak my radši budeme říkat, ne, když mě chcípla koza, tak ať sousedovi chcípne taky. To je šílená mentalita, přece toho už nemůžeme dál tolerovat, dál akceptovat. Ale já musím říct, že nevěřím panu Středulovi, nevěřím tomu, že prostě k té stávce dojde. Je to tak, jak psal pan Faltýnek někde v tom tweetu, že bere 420 tisíc korun měsíčně. Vždyť on prostě je zaměřený jenom na svoji kariéru celou dobu, to vidíme, všichni to víme. On tu svoji kariéru neohrozí, on to prostě zase někde zobchoduje za nějaký ústupek, sedne si s Petrem Fialou, Petr Fiala udělá 2-3 ústupky a Středula řekne, že teď už je to v pořádku a žádná stávka nebude. To je přece jasná věc, vždyť už to všichni víme, známe to a nemůžeme se vůbec na to spoléhat. Já znova říkám, jestli tam existuje to procentičko, že ta stávka bude, já budu první, kdo bude tleskat a kdo se k tomu přidá, připojí a podpoří to. Já budu první, ale nevěřím tomu, že se to stane. A tak je nezbytné, abychom to zvládli my sami. A my jsme skutečně sezvali lidi, kteří chtějí společně s námi protestovat a jich už celá řada. Protože v těch krajích jsou odboráři, kteří skutečně chtějí bojovat za svoje členy, za zaměstnance ve své firmě. V těch jednotlivých krajích jsou poctiví lidé, kteří prostě chtějí v tohle zemi něco udělat. Takže je nezbytné, abychom v momentě, kdy to nejde přes pana Středulu, tak abychom oslovili tyhle ty kraje, aby si to lidé zařídili ze zdola, protože ze zhora to nepůjde. Takže zveme příští týden, máme velké setkání, abychom se domluvili a skoordinovali, jakým způsobem provedeme a kdy provedeme sérii nátlakových akcí, protože v tuhletu chvíli už demonstrace nestačí. Demonstrace může být vyvrcholením těch akcí, nebo naopak může být startérem těch akcí, ale už sama stačit nebude. Musí přijít nátlakové akce v celé republice. Nedá se už jinak. Protože prostě teď potřebujeme nutně a rychle dosáhnout změny v téhle zemi. Takže já znovu vyzývám všechny, kdo se chtějí připojit, napište nám prosím na tuto adresu, kterou teď píšu do komentářů. Je to e-mailová adresa na náš sekretariát, kde to shromažďujeme, kde prostě všichni, kdo se budou chtít připojit, tak jsou zváni do Prahy. Sedneme si tady, probereme to, uděláme nějaký plán a potom vyzveme ostatní, aby se připojili. A já doufám, že se připojí opravdu obrovské masy v České republice, že konečně Česká republika dokáže, že není jenom skupinou lidí, kteří si nechají všechno líbit, protože prostě, jak vždycky říkám, elity mohou jenom to, co my jim sami dovolíme. My jim to dovolujeme.
kdyby zítra jsme se spojili, podívejte se na tu českou spořitelnu, která prostě vyhrožovala tím, že ukončí sponsoring VŠE v momentě, kdy nevyhodí Ševčíka, a musela to během týdne odvolat, protože prostě lidé se sebrali a šli rušit účty ve velkém. Mnoho z nich mi to volalo, mnoho z nich mi to psalo. Jak ta mocná, úžasná česká spořitelna musela vycouvat, že za sebou nestačila zavírat dveře. To samé by se stalo, kdyby Davida Svobodu podpořili všichni naši olympionici. To samé by se stalo, kdyby Ivana Semeckého, ředitele školy v Semilech, který prohlásil, že nebude trvat na tom, aby děti nosili roušky, a vyhodili ho. V momentě, kdyby v tu chvíli dalších 500 ředitelů v našich školách řeklo, tak nás vyhoďte taky, tak ten ministr školství to udělat nemohl a muselo prostě vycouvat. To, že to udělal městský úřad v Semilech, je úplně jedno. Samozřejmě ten tlak byl z nejvyšších míst. Všichni to víme, jak to funguje tady v téhle zemi. Takže prostě je nezbytné, abychom jednou vstali z těch našich gaučů, z těch našich křesel a šli pro tuhle zemi něco udělat. Americký naturalista Edward Abbey kdysi prohlásil, že každý patriot, každý vlastenec musí být připraven bránit svoji zem před svojí vládou. Teď je ten čas. Tahle vláda ničí tuhle zem a pokud my budeme pořád jenom brblat anebo budeme říkat, no, von Reichl, on má ty boty. Prosím vás, přece to není vůbec tuhle tu chvíli podstatné. Ani poslední, o koho jde, tak jsem já, jde přece o tuhle zem, jde o naši budoucnost. Takže je nezbytné, abychom začali něco dělat. Já vyzývám všechny ty lidi, kteří pracují v těch firmách, vyzývám zemědělce, vyzývám dopravce, pojďte prosím se propojit s námi, nečekejte, až vám řekne středula, nečekejte, až vám řeknou nějací vaši šéfové, kteří prostě danou chvíli na té centrále tady v Praze jenom berou peníze a jenom se chtějí mít dobře, nic jiného, o nic jiného jim nejde. Pojďte prosím se postavit za tuhle zem, bez toho, aniž byste museli mít nějaký pokyn, abyste museli mít nějaký rozkaz. Srdečně vás zveme, napište nám na ten e-mail, budeme za to moc rádi a my to prostě se pokusíme skoordinovat. Je to samozřejmě strašně těžké po celé republice dát všechny dohromady, ale někdo to udělat musí a my jsme k tomu připraveni, dáme do toho spoustu času, spoustu energie a snad se to podaří. Ale podaří se to jenom, když do toho půjdete vy a když do toho hlavně půjde co nejvíc lidí. Prostě v momentě, kdy řeknete, ať si to vybojují ty ostatní, tak se to nepovede, jako vždycky. Prostě my máme neustále tu tendenci říct, tady to nic nezmůže, my v České republice demonstrace a tohle nic nezmůžou. Proč nezmůžou? Protože prostě nikdy čeští občané České republiky se nedokázali opravdu v masivní míře zvednout a jít se za tu svoji zem postavit. Vždycky čekají, že se něco stane, nebo že někdo to za ně odpracuje, nebo že se to nějak udělá. Já prostě odmítám tu mentalitu, kdy dívat se na to, že i musím říct, všichni prosím vás pěkně, i těch, kteří se to nedotýká přímo v dané situaci. Já prostě nemám opravdu tu mentalitu, abych se díval, že sousedovi hoří dům a říkal si, zaplať pánbu, že nehoří u mě. Teď jenom, aby ta jiskra nepřeskočila ke mně na barák. Já budu tady sedět, potichu dělat, že nic, a hlavně, ať to sousedovi klidně skoří, ale ať můj barák hlavně zůstane nedotčen. Ne, já v tu chvíli prostě vezmu kýbl a půjdu mu pomoct hasit. Tohle je moje mentalita. Doufám, že prostě tuhle solidaritu v sobě máme, že jsme tu solidaritu v sobě nestratili. Přece český národ je solidární, já to vidím, když jezdím po těch našich cestách, tak vidím spousty a spousty solidárních lidí. Tak nečekejme, až se to dotkne až nás. Nakonec se to dotkne vás všech. Všech. Když nepůjdete teď a budete si říkat, já jsem teď ještě v pohodě, já mám ještě teď peněz dost, nakonec se to dotkne vás všech. Všech. Pojďte to zastavit teď, dokud ještě můžete. Pojďte se postavit za ty lidi, kterých už se to teď dotýká. Třetina lidí v téhle zemi neušetří ze svého platu ani korunu. Třetina domácností, třetina. To je jeden rozbitý kotel, jedna rozbitá pračka, pro ně neřešitelná situace. Opravdu v tu chvíli chcete sedět a říkat, já jsem v pohodě, jo, tak vedle oni mají smůlu, oni tolik peněz nevydělávají. Já to neumím takhle a je mi to bytostně cizí. Takže pokud prostě je tady situace, kdy lidé jsou opravdu na tom špatně, tak já to cítím jako svoji vlastní prohru. Pokud prostě se důchodci musí rozhodnout, jestli si koupí jídlo nebo léky, tak se chudnu i já. Pokud někdo nemůže mluvit a je mu upíráno právo na svobodu projevu, tak je upíráno i mně. I já se cítím umlčován v tu chvíli.
A pokud prostě někdo má pocit, že tady není spravedlnost nebo není s ním zacházeno s rovností před zákonem jako s ostatními, tak je pro mě, já vnímám tu nespravedlnost na sobě. Přece takhle se na to musíme dívat a ne čekat na to, že tomu sousedovi to teda schoří, ale hlavně, ať to nepřeskočí na mě. Přeskočí ta jiskra, nakonec ten plamen sežene nás všechny. Pojďme prosím ukázat, že jsme solidární národ, že jsme lidé, kteří prostě jsou ochotní se postavit jeden za druhého. Třetina lidí neušetří ani korunu. Ani korunu, to jsou, ty lidé jsou v zoufalé situaci, důchodci jsou na tom strašidelně. Pojďme prosím jim pomoct. I těch, kteří se, já jsem, ano, ano, já bych mohl říct, já mám peněz dost. Mně to je jedno, dělejte si to tady, co chcete. Já jsem ještě v pohodě, mně se to nějak zvlášť nedotýká. Jo, jako cítím to samozřejmě tak jako každý, ale co, já to nějak přežiju. Nemám to v povaze, nikdy mi to nebudu, nikdy. A já prostě vyzývám všechny, pojďte se připojit. Vyzval jsem i ty vinaře, říkal jsem jim, podívejte se, my jsme byli připraveni se postavit za vás. Byli jsme připraveni udělat pro vás demonstraci, stávku, cokoliv. Ukažte, že i když to na vás nedopadlo, tak se postavte teď vy za ty ostatní. Postavte se za ty prodejce nealkoholických nápojů, postavte se za pivaře, postavte se za restauratéry, protože na ně to dopadlo. Neměte si jenom ruce a neříkejte, je hurá, na nás ta daň nedopadla, tichá vína jsou v pohodě. Pojďte se postavit, protože to na vás stejně dopadne, dřív nebo později. Buď to už té sněmovně, až to budou prosazovat ten balíček, tak vám garantuju, že tam nějaký poslanec s tímhle návrhem přijde, protože samozřejmě tam bude prostě spousta lobby a spousta všeho. A nebo prostě za rok to odnesete stejně. Když tuhle vládu nezastavíte, tak nakonec to dopadne na každého z vás. Prosím, uvědomme si to a buďme solidární. A i my, kteří zatím jsme takzvaně v uvozovkách v pohodě, to znamená, že nemáme tu nouzi, tak je tady ale třetina lidí, které už v té nouzi žijí. Třetina lidí už v té nouzi v podstatě žije. A já to odmítám se na to dívat. Odmítám přihlížet na to, jak třetina lidí v téhle zemi už je v nouzi a jenom si říkat, hlavně, že se to netýká mě. Nezlobte se, ale tohle je mentalita, která mě je absolutně cizí a kterou já odmítám a nikdy ji nedokážu realizovat. Nikdy, nikdy ve svém životě. Takže pokud možno, prosím pěkně, napište nám na ten e-mail. Pojďme prosím, pojďme se prosím postavit za ty lidi, kteří my, kteří se to nedotýká, pojďme se postavit za ty lidi, kterých se to týká, za ty pošťáky, za všechny ty lidi, kteří tady jsou a kteří prostě přicházejí o práci, kteří se dostávají do neřešitelných životních situací. Pojďme se postavit proti tomu, aby tahle vláda ratifikovala dohodu se Spojenými státy americkými a měli jsme tady umístěny vojáky cizí země. Nechci tady už nikdy mít vojáky cizí země, než, protože prostě je to vždycky riziko. Musí tady být vyloženě, obrana musí být svěřena vojákům České republiky. Celá jednoznačně a jasně. Prosím pěkně, buďte o té dobroty. Budu moc rád, když tohle video budete sdílet, ať se dostane k co nejvíc lidem, protože my víme a už jsme jednali s mnoha firmama a znova říkám, my vidíme, že ti odboráři, ti zaměstnanci těch firm z těch krajů jsou připraveni do toho jít. Jsou připraveni do toho jít a nemusí čekat na pana Středulu. Když prostě na to nemá pan Středula, my to zvládneme i bez něj. Ale je to jenom a jenom na vás. Takže pokud můžete, prosím, napište nám na ten sekretariát. My vás pozveme, uděláme nějaký plán a pak vyzveme celou zemi, aby se k té akci připojila, protože už prostě není na co čekat. Není na co čekat. Já to říkám, rok tady bubnuju na poplach a říkám, tahle země směřuje do obrovské propasti. Možná ještě díl vlastně od té doby, co ta vláda Fialy nastoupila, protože to bylo jasné úplně od začátku, že jsou zoufalí hned, když vlastně potvrdili tu, nebo respektive nechali v platnosti tu vyhlášku o povinném očkování, tak už tu chvíli mě bylo jasné, o co se tady hraje, že je to jenom výměna loutek, ale jede se dál a bude to ještě horší. Takže musíme tomu zvládnout my sami, nikdo jiný to za nás neudělá. Já pevně doufám, že už to všichni chápeme, že se zase nerozkmotříme na nějakých blbostech o tom, že tenhle je lepší a tenhle je horší. Teď tuhle chvíli to prosím vás pěkně neřešme, jinak tady máme prostě na 10 let americké vojáky a budeme se na to tady dívat všichni. A budeme si říkat, kež bychom tenkrát nebyli hloupí a šli do toho všichni. Takže prosím pěkně, pojďme to zkusit. Pojďme se postavit za naši zem, je to naše povinnost. Když jsem tady mluvil o těch legionářích, oni museli obětovat významně víc než my. Významně víc. Riskovali a obětovali pro tuhle zem. Teď je náš čas. Naše generace 40 a 50 to musí zvládnout, protože prostě
Ti mladí už se sice pomalu přidávají, ale je to na nás. My musíme splnit teď naši historickou úlohu, postavit se za naši zem a zabránit tomu, aby byla dovedena do státního bankrotu. Protože tam to je přesně místo, kam ji Petr Fiala a jeho vláda vede. Pojďme do toho, prosím všichni. Napište nám na ten e-mail. My uděláme schůzku už přes příští týden. Je to vlastně v pondělí ten další týden. A i ti, kteří se nebudou moc dorazit, my dáme dohromady nějaký plán, oznámíme ho a vyzveme celou republiku, aby se přidala. Každý jeden z vás bude potřeba. Každý jeden člověk se počítá. Každý jeden člověk. Samozřejmě ještě předtím máme mši svatou, tak prosím nezapomeňte 27. května ve Strahovském klášteře od 18 hodin. Vše svatá za Českou republiku. Já jsem za tuhle akci velmi rád. Není to samozřejmě naše akce, není to vůbec akce politická. Já ji jenom čistě podporuju a přijdu tam osobně ji podpořit, ale je to prostě akce, která si myslím, že je velmi důležitá, protože prostě my se musíme vrátit i k určitým morálním hodnotám. Tahle země prostě ztratila morální hodnoty. Tady už jediné, co záleží, je, jaký máme mobil a jaké máme auto a další věci. Tohle jsou věci, které fakt jsou mi bytostně cizí a myslím si, že se musíme vrátit i k určitým morálním a mravním hodnotám. A já velmi respektuji každého, kdo má víru v jakoukoliv, protože si myslím, že prostě je to věc, která vede člověka minimálně k tomu, aby se ve svém životě na svůj život díval z vyšší perspektivy, než jenom z toho, kolik vydělá a jaké si koupí džíny. Takže pokud můžete, přijďte na ten Strahovský klášter. Myslím, že to bude krásná akce, klidná, poklidná akce, která není vůbec jaksi akcí protestní. To je akce, která je pozitivní, která je prostě postavená za to, aby Česká republika směřovala kupředu. Budu se na vás moc a moc těšit. No a co se týče setkání, tak příští týden zase třikrát, ještě před tou sobotou, hned zítra v Plzni od 18 hodin restaurace JAS Jablonského 1254-39, takže zítra v Plzeň od 18 hodin v restauraci JAS. Ve středu Liberec v Koloseu, tedy generála Svobody 47, Koloseum Liberec ve středu v 18 hodin. No a ve čtvrtek zase do jižních Čech. Minule jsme byli ve Velešíně, atmosféra byla úžasná, tentokrát je to Husinec, takže 18.30, tentokrát do Dogbaru, Prokopovo náměstí 2 v Husinci, se budou těšit na vás, na viděnou. Ty atmosféry jsou úžasné, sály jsou dokonalé, lidé prostě neskuteční, to se nedá ani slovy vyjádřit, jaká tam panuje atmosféra, takže moc se budu těšit zítra v Plzni, ve středu v Liberci a ve čtvrtek v Husinci. Pak v sobotu na mši svaté a potom následující pondělí doufám, že s co největším počtem lidí z různých firem z celé republiky, dopravci, zemědělci, že přijedete a pomůžete nám dosáhnout změny v téhle zemi. Nutně ji Česká republika potřebuje. Je to naše povinnost. Moc vám děkuji za pozornost. Vážím si vaší důvěry, vážím si toho, že jste mě sledovali dnešní krásný den. Všem, kteří se dívali živě, moc děkuju. Ti, kteří se dívají ze záznamu, tak je zdravím. A pojďme do toho, nic jiného nám nezbývá. Ať je Česká republika. Děkuji vám pěkně a přeji úspěšný týden. Naschledanou.